Ahoj, já vás vítám u hry Minecraft. Je to můj první let's play. Není to ledajaký Minecraft, je to modovaný Minecraft. Mám tady 46 modů. Například Industrial Craft, tam je zrovna z něho strom. Pak Tinker's Construct, to máme zrovna z něho knížku. Pak tady je Mechanism, Biome o planety. A ještě mnoho různých modů. Tady mám to. Ještě, jak se tomu říká, not in got item, enough, nevím, jak se to čte, přesně. Mám tady i modular power suit, mine factory a takové různé věci. Technický hlavně, nemám tady Tomcraft nebo tak, já jsem si tady z toho stromu, to je vlastně gumovník a z něho se získává ta guma. A to budeme potřebovat na Mine Factory a na Industrial Craft 2. Já tady nemám nastavený to fancy grafiku, protože se mi to sekalo, ale tady u těch Industrial Craft stromů to asi nevadí. Jinak ty normální stromy budou to. Já si tady naberu nějaký jablíčka, nebo co to je? To jsou, jak se tomu říká, to jsou, merunníky? Jestli se nepletu, tak merunníky by to mělo být. Dávají docela hodně, takže to je dobrý. Tady jsou jabka. Zrovna spadly hned přede mnou. Ovečky. Teď se to bude sekat, já jsem to tady nějak neběhal. Tady je i jeskyně. Takže to je nevyrenderovaný. Ne, nevyrenderovaný. Nenačetli ty čanky. Ale tady je docela pěkná jeskynka. Tam je aluminium, železo, koul, uhlí. Kopr tam vidím, myslím, tin. To bude asi všechno. No a ještě nějaký keříky. Teď bych se možná někde tady zabít, ale to je pěkné. Tak jablíčka se budou hodit. No, tady máme i vodu, písek, to je pěkný tady. Tady bych se zabídla. Tam máme pak větší stromy, tam budu chodit na dřevo. A neseká se mi to nějak moc. No, 26 FPS. Takže je to docela dobrý na Minecraft. Normálně mi to jede sakra, mi to jede na... screenshot jsem si vzal, super. Mi to jede na kolem těch 60, ale já nahrávám, ještě tam mám ty módy, takže docela náročný. Schválně kolik dává hruška? Hruška dává 2,5. Nevím, kolik dává přesně tata. Marinka nebo bruskev? To nevadí. Tady každopádně nakopu nějaký dřevo. A já bych mohl stišit zvuky. Tak. Jak tak to stiším? Snad bude dobré. Dneska bych začal, sakryš, co jsem to udělal, Tinker's Construct, protože to je takový nejméně technický a je to i na ty začátky. Takže super. Tak. Jeden si nechám. Za chvíli uvidíte proč, ale určitě budu ještě kopat. Já si udělám 2. Tak. Z toho jde pak udělat crafting station, kde můžete dávat věci a ono to tam nevypadne. Můžu tam dávat i celý staky. Minutku jenom, mi tady něco říká. Jo, nic, dobrý. Tak. Teď bych si udělal nějaký staky. Tak. Tak a máme blank pattern, kterým si uděláme tady tohle a tohle. Tak, a máme vlastně skoro všechno na výrobu nějakých nástrojů z Tinker's Constructu, takže si to tady dám. Tak, ne, tohle. Tak. Tady je tohle na seskládávání a opravování, tady se dělají
těch blank patternů toto formičky, kde se pak dělají ty různé části nástrojů a tady se dělají z těch formiček ty části rovnou. Kdybychom si určitě nakopali ještě to dřevo, protože nebudu dělat dřevěný nástroje, udělám rovnou kamenný a to bude krumpáč kamenný, který vlastně stojí 2 kobly jenom. Nic víc, nic méně. Tak ještě poslední, aha, tak poslední 2 teď, doufám. Jo. Tak. Tak. Tak, z tohohle si to už nebudeme potřebovat. Jo, a ještě z Tinkers kontraktu tady jde dělat i brnění dřevěný, ale to asi moc nevydrží. A já chci, jo, planky, krumpáč. Tak a nakopeme ty 2 kabely. Já budu pak i kopat v off-screenu, protože asi kopání není moc závživné. Tak, máme 5 kabelů rovnou. My si uděláme první ty patterny. Na to potřebujeme tady tenhle blind tool binding, asi pravděpodobně tool rod a pickaxe head. Je to pickaxe head? Jo. Tak, z toho si uděláme tady to. Ta pickaxe head vlastně potřebuje 1 kabel, takže tam dáme 1, máme ji. A teď tyhle potřebují každý půlku, takže tam dáme 1 a máme tool rod a shard a ten shard dáme do druhého a máme všechno, aby jsme si vytvořili krumpáč. A já nevím, jak to tady je. Tak, takhle. Máme pickaxe head, ne, prostě pickaxe, tak. Ty knížky tady jinak jsou, tady je, no, tady jsou materiály, všechny ty nástroje a enchanty, dá se říct. A ještě jsme dostali jednu, to je zelená a tam nevím, co s tím je. Asi throwing weapons, jo, tak tohle je nějaký jenom čtení, to nevadí. Tak, si dám na jedničku. Tohle kope, když máte míň vlastně durability, tak to kope vždycky rychleji. Hele, železo jsme našli, super. Vlastně, aby jsme dělali dál železný nástroje vlastně z těch rud a tak potřebujeme speciální pec velkou, která je nějak 4x4, myslím, ale na to potřebujeme maltu udělat, kterou pak vypečem a máme kostku a malta se dělá vlastně z písku, štěrku a kleje, který najdeme, předpokládám to tady, nevím, jezírko, řeka, nevím. Tak, já bych chtěla si udělat určitě pec. Tak. Máme pec, to si sem. A já bych tam dal vypalovat spíš dřevo. Nějaký. Tak zatím skopu jenom 2. No, já si tam dám vypalovat dřevo dřevem. Tak, bychom nám udělal charcoal. Teď asi nic neuvidíte možná. Jo, teď jsem nechal ještě jedno železo. Tak. Jen tady ještě? Ne, teď bude. Tak, tady to skopeme trochu. Doufám, že ještě najdu třeba uhlí na ty torčky. Nebo nějakou kejvku. Kopr jsme našli. Nebo já našel. Tak, a rovnou uhlí. Pěkný. Tak, já udělám rovnou torčky. Mám u sebe styky. Tak.
je rozsvítíme někde nahoře, protože teď to pak stejně zahrabu. A za chvíli nám dojde krumpáč, ale to nevadí. No a pravou toho krumpáče vlastně to stojí jenom jedno. Jeden ten No a už nám došel a já nevím, jak se vykrabu nahoru, takže si vezmu to. Hop, hop, tak. Venku bude noc, doufám, že tam nebude moc monster. Ne. Creepři, nemám rád creepři, hele berries, ty si vezmu. Ne, jsem mu zastavil. Creeper jeden. Blbej. Pryč, tak pojď do vody se mnou, tam nemůžeš vybouchnout. Pojď sem. Halo, pane. Kde je? Dobrý. Pojď pomalu. Pojď sem do vody, tady můžeš vybouchnout. No a vybouchni. Tak, dobrý. To jsem nechtěl, moc nám to neubralo. Ty jabka. Jich asi najdeme ještě hodně. Tak, tady jsou blackberries. To budou pravděpodobně asi jahody, nebo maliny. Takže se to jmenuje jenom berries. Udělat z toho asi nic nejde. Jo, jde. Ambrosia. Honey jar. Pixie dust. Free salad. Zajímavé. Je, sakra. Si spravu vždycky tady sluchátka trochu. Při mě se tam vypadává kábel. A já chci to. Já myslím, si to tady mohl osvětlit trochu. Se mi tady až tak moc nespavnilo. Například ty creepři. A už tady nikoho nevidím. Jo, tam je ještě jeden. Jo, a určitě opravit ten krumpáč, tak. No to potřebujeme jenom jeden, protože vlastně ta hlavice je z jednoho. Teď jsem se lekl ovečky, že to je zase nějaké monstrum. Tady se skáču dolů. Tak, tady máme ještě kopr. Já do příštího díle seženu tu maltu, nějak to vypeču, tak. A ještě budu chvíli brainspinovat aj do příštího dílu. Já to tady vyskáču, tak, protože tady chci mít schody normální, tady toho taky můžu tak jenom ohraničit. Tak a můžeme kopat dál. A mohl jsem si zasadit ten, rubber tree. Nevím, jestli tohle byl zvuk dungeonu, ale možná jo, možná ne, já to nepoznám moc. Ale vím, že dungeon akorát vydává takový zvuky. To je jinak všechno, co vím. Točka, tak. Já a do příštího dílu se podívám do té kejvky. Tak vám ukážu, co jsem všechno nakopal. Tak, další kopr. Toho kopru asi nebudeme moc potřebovat, ale možná si z něho udělám lepší vlastně ten stool station, jak jsme vyráběli, protože tam jde pak vyrábět víc nástrojů. Právě těch lepších. A už jsem zase rozbil krumpáč, takže půjdu na vrch. Jo, aha, takže nepůjdu. Super. To tady uděláme tak. To tam pokazil. Prase tady chrochtá. Není tady nic? To by se mi nelíbilo. Ne. Dobrý. Tak, sníme pár
meruněk nebo toho. Hrušky vážně dávají víc. Tady tyhle dávají jenom 2. Hrušky dávaly 2,5 hungerbaru. Tak. A já bych chtěl si udělat, jo, tady. A hop a hop. Tak zase vidím si ten rubber tady. Tak. Já se podívám, jestli tady náhodou nenajdu nějaký jo, tady je ten klej. Tady teda láva podmořská, ne, to je, aha, tak je to z biome u planety a já si myslím, že je to nějaká tráva bugla, ale není. No, tady je jenom štěrk, ach jo, myslím, že tady bude i nějaký klej. Možná tady někde najdu. Ono vlastně, jak to dodělám, tak pak jde použít i, když udělám tu nejmenší, a to je vlastně 9x9, ne 9x9, 3x3, to je vlastně 9. A ještě po stranách, to je 6, 6, 6, 6, takže 12 a to je 21. A potřebujeme na to různé blbosti, jako panel, nádrž na lávu a tak. A pak jde tam vysmeltit normální stone a je to pak smooth stone, ne, to nebude smooth stone, panebože. Já se kouknu. Stone a je to takovej, jo, tady, ash stone. Jestli se nepletu, tak se tak kraftí. Nebo vyrábí. No, to bude asi ono. Ne, seared stone to bude. Seared. To bude seared. Protože tady vidím to vždycky z toho, to je vždycky z Tinker's Constructu. Já bych šel ještě kopat, tady bych mohl dát ty torčky a tady taky. Se nic nespawne. Ale mě štve tady toto, ach jo. To pak budu muset opravit. Tak, to tady vykopu. A keřík jsme narazili. To bude u dungeonu? A je to u dungeonu, wow. To jsme se možná prokopali do toho, co jsme tam na začátku viděli. Dungeonu, pánebože. Kejvky. Jsem se spletl, promiňte. Ne, to jsem nechtěl. Tak, dolů. Se mi právě, že nepodařilo narazit na nějaký keřík, který byl takhle vlastně to v zemi. Ty keříky, z toho máme vlastně tady tyhle, tin orberries, z čeho jdou pak udělat vlastně klasicky, když to vysmeltíme, tak máme tin nugget a z toho jde pak udělat ingot. Tak, já jsem se dostala až sem. Zlato? Ne, to je tin. Aha. Jak je tady tma, tak to jsem to neviděl, já bych to tady taky mohl osvětlit. Jo, je to tin. Nevím, jestli tady mám dva druhy tinu nebo jeden, ale spíš jeden, spíš 2 druhy aluminia, takže hliníku. Tam je železo, kopr, železo, další, tin, možná nějaký silver. Sem, hop, sem, jsem to chtěl dát sice o trošku níž, to je tin, samej tin, to tady bude hodně. Možná dole aj budou nějaký diamanty, ale jenom možná. Tam je taky tin, tady u té lávy. Tak, já ještě vyskáču navrch, podívám se. Ježiš. Jsem se zase opravoval sluchátka. Tak, to tady vykapu. Už je pěkný den. A zase jsem si to opravoval, ale byly v pořádku, ty sluchátka tentokrát. Páne bože, si to musím furt opravovat.
další ty hnědá voda s lítajícím stromem. Ten lítající strom jsem neudělal já. Jestli se nepletu, tak tohle dává no seal, takže motání hlavy. Tam je další rubber tree, tady tohle jsem udělal já, nelíbí se mi to tady, takže to rozkopu, tak. Jabka, nějaká choda, hele. To bylo možná Extreme Hills. No, tady je tata. Ale to nebude ono, protože my jsme kopali tady takto. Ale jestli je takhle zabočená. A já bych to už pro tento díl vlastně ukončil, protože, hele, klej, nebo to není klej, ach jo, to není klej, protože tady už nemám, dá se říct, skoro co dělat a kopání asi není moc záživný. Takže já do příštího dílu nakopu, udělám nějaký ty maltu a uděláme tu pec velkou aj. Takže naschle příště, ahoj!